Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, milým hostem, je paní doktorka Soňa Peková a myslím, že ji nemusím více představovat, protože ji velice dobře znáte. Paní doktorko, vítejte u nás počase na vlnách Svobodného rádia a přeji opravdu krásný dobrý večer. Pane Kapale, vážený posluchači, moc krát děkuji za pozvání a už jsem tady, už nevím po kolikáté, tak snad nebudu dneska nudit a dobíte se nějaké nové informace nebo nějaké nové postřehy. A moc krát děkuji za pozvání, velmi si toho vážím a všem teda přeji krásný večer. Paní doktorko, teď se nám zase v mainstreamu objevuje strašlivé strašení, jak nám narůstá nějaký poddruh toho omikronu, já si ani nepamatuju, jak už se to nazývá, ty už to mám, OK. A že tady budeme muset si dávat posilující čtvrtou, potom pátou dávku. Pan ministr zdravotnictví nakoupil už začátkem nebo koncem jara, nakoupil téměř 50 milionů dávek od Pfizeru, a protože už předtím strašili s těmi opičími neštovicemi, tak nakoupil určitý počet dávek i proti těm opičím neštovicím. Paní doktorko, vy tam děláte ty testy. Prosím vás, to pak tady už zase nám nastupuje ty pozitivní na ten COVID takhle raketově, jak oni to říkají. Oni tam psali, že už je to, já nevím, 2000, 3000 denně. No, my vyšetřujeme, pomáháme tady jedné naší lokální nemocnici a vidíme, že se začínají objevovat pozitivní případy, ale že by to bylo nějak dramatické, tak to říct určitě nemohu. Navíc v podstatě pojišťovna přestala proplácet takový ten pouliční screening, že to tak řeknu hrubě, prostě každý, kdo chtěl, že měl nárok na, nevím, jeden, dva testy týdně nebo co si, tak tam z toho se dal určitě vyzovat mnozí pozitivní, protože byli pozitivní, ale nemuselo jim vůbec nic být, což teda jako většinou i tak bylo. A v této chvíli se vlastně vyšetřují pouze indikovaní pacienti, takže vídáme, já nevím, takové desítky případů, vyšetřujeme tak desítky případů indikovaných pacientů denně a je z toho, nevím, tak třetina pozitivních, ale v podstatě ty klinické příznaky, které se na té žádance vždycky uvádějí, tak jsou promiskue kašel, bolesti hlavy, teplota, zimnice a s touto diagnózou nebo s těmito klinickými příznaky ten pacient, některý pacient nebo některý jedinec je pozitivní a jiný není, takže tady běží nějaké jiné virusky prostě občas jako vzácně. Ale rozhodně nevidím, že by tady něco raketově narůstalo, skokovitě narůstalo podobně. Je to tady, prostě asi se tomu ani nelze divit, tady byla nějaká velká migrační vlna z Ukrajiny, lidi cestují po světě, vracejí se, takže je možné si to přinést, ale že by tady bylo vidět něco, čeho bychom se měli. Je to vlastně úplně v pohodě, prostě těch případů je hrozně malinko, jsou, ale jich hrozně malinko a nevím, z jakých čísel zase prostě kdo kde co měří, kde co prostě vydává za pozitivní. Po těch dvou letech nebo víc já už si teda dovolím jako být jako úplně plná skepse jako ke všem číslům a nálezům a různým vývodům, které si člověk přečte tady v těch mainstreamových médiích, takže chci jenom říct, aby všichni byli v pohodě. To, že se lidi rozutekli do světa a no, tak se to dá očekávat. Určitě si přivezou jako nejenom tady SARS-CoV-2 pozitivitu, ale můžou chytit leco z hepatitidy, záleží kam prostě jedou a zdali jsou proti tomu očkovaný či ne do nějakých endemických oblastí, takže prostě infekce si normálně přinášíme z cest, to je normální, akorát teď se neustále vlastně v posledních letech vyzovává pouze tato jedna jediná diagnóza s pozitivitou SARS-CoV-2, kterou navíc laboratoře ani nekvantifikují. Myslím, že my jsme pořád jedna jediná laboratoř v této zemi, která kvantifikuje, abychom řekli, jak moc tam toho viru je a vlastně se dělá pouze ohromný mediální humbuk, který ještě neskončil, teď bude gradovat a bude gradovat z velké. Určitě věřím tomu, že kvůli tomu, že nás tady čeká nějaká energetická krize a ano, je dobrý ano. Rozhodit lockdowny, protože nebudeme moct jezdit auty a podobně. Přesně tak, já se toho taky obávám, právě proto se to teďka takhle hrozně medializuje a ty čísla jsou podle mého nadsazené. My máme 10 000 posluchačů, některé pořady nám poslouchá přes 400 000 lidí,
teda myslím nejenom u nás na stránkách, ale všude, kde se to vysílá, třeba na Facebooku a tak. A já jsem vždycky říkal, prosím vás, kdo dostanete covid, tak mi napište. A z těch tisíců posluchačů se mi ozvali dva lidé. Takže já podle toho si dělám takový průzkum, jak to je nebezpečné. Ale to se chci zeptat. Oni tvrdí, že to je zase nějaký poddruh toho omikronu a že to je nakažlivější. A já si pamatuju, jak vy jste říkala, že jestliže to je mutace téhož viru, tak každá mutace bývá slabší než ta první. Tak jak je možné, že tady to je zase víc ještě prý nakažlivější, virulózní, nežli byl omikron? No, to nevím. My vlastně, jak měříme kvantitu, tak vidíme, jaká je kvantita u těch vlastně pacientů, co skutečně třeba přijdou, že jsou z nemocnice, že byli hospitalizováni, jako třeba ne kvůli covidu, ale kvůli, nebo měli prostě nějaké trable. A vídáme ty kvantity. A tak ohromné kvantity, jak byly za omikronu, tak nevídáme. Vídáme kvantity nižší, takže je to určitě nakažlivé onemocnění, ale nevidím, že by to bylo tak ohromně nakažlivé, jak omikron, ten měl obrovské kvantity, ta britská varianta měla obrovské kvantity, takže některé ty podtypy, ty kmeny jsou jako kdyby víc, prostě víc jedou, více množí než jiné, a teď jako nevidím, že by to bylo prostě nějak jako dramaticky vysoko. A říkám prostě, ani jich nevídáme tolik. Možná, že prostě, bez toho prostě, omlouvám se, možná, že víc lidí třeba tu pozitivitu má, ale protože jim nijak jako zvlášť nedobře není, no tak zůstanou doma ten jeden, dva dny a nejdou třeba na vyšetření. Takže my vídáme ty vyzobané z populace, kdo se rozhodne, že půjde na vyšetření, protože to vyšetření musí být indikováno, nemůže to být prostě jako kdyby z populace skrýnováno. Takže je to jakože bias, je to skupinka, která už je vybraná, ale jsou to i v rámci této vybrané skupinky, která má prostě nějaké klinické příznaky typu horečka, zimnice a já nevím co, bolesti hlavy a vejma, no tak jenom jako drobná frakce z nich je SARS-CoV-2 pozitivní. Takže já bych to skutečně nedramatizovala, ale oni to dramatizují. Oni vlastně, když si vzpomenete na jaro 2020, když jsme tady zachytili, to bylo jak šafránu, to bylo hrozně vzácné vidět někoho pozitivního ze SARS-CoV-2. A co z toho udělala média? Tady všichni šli zbláznit, že já nevím, jaká tady, jaký Armageddon se tady chystá, nic takového se nedělo. Takže média je jedna obrovská skorumpovaná záležitost a ti, co to už nemohli uníst, tak z mainstreamu odešli a tam, co se tam ti drží, tak rozumím tomu, že si potřebuji dělat na chleba, ale na chleba si můžu vydělat i tím, že budu zametat ulice, kde oni asi patrně skončí, když tady celá tady ta taškařice rovněž skončí. Já jsem se také dočetl, a zajímal by mě váš názor, a to velice, že Česká republika je ze západní Evropy ostrůvek covidové svobody.